Dnešní kmenter je však druhé, tak můžete jít na to. Yeah. Představení se jmenuje Kdo by pomaloval chodiny? A uvítá. Proč by nebyl vytřepaný? Říkám rozjebaný. Je rozjebaný. Nemá morka kázná chytrá. To je takový, že jo? Zdravě, co máme. Co se tam technická chyba! Mezi tím řekla má kankán. Tak. Ale to není koza, ale to je kozáček. A já jsem říkal kozáčka, že se opravil, dobrý. Ještě kousek, ještě kousek, jo. To má načí střední problémy. Tak vypadá. To je takový kůr. Vypravěč vykládal o jedné pohádce. Byl jenom jeden kůň. Žámrkve. Jak můžete normálně. Ten kůň byl absolutně normální, ale jednoho dne, kdy jeho majitel, trošku neschopný, opilý, blbý, možná i mírně retardovaný, se ožral jako svině. A svině konečně nevídal. Ne. Nech to. Já mám tu kozu. Ne. Máš koně. Té ospůdce. Jo. Ve stejné ospůdce, kdyby majitel tohohle koně, tak byl i jeden malíř, který už nevěděl, co je svým životem, nevěděl, co má dál kreslit, tak jenom vyšel ven, rozvídl se a říká, ten zase chlastá, pořád jenom chlastá koněcha venku, že by se mu tam něco nakreslil. Takové hezké plátno to vypadá, no sice je to koní, kůže, bude dobře držet. A něco mu tam dáme. No, ale to, tak co mu tam dáme, majitel je taková. Tak jo. No, tímhle to nepůjde. Hej, no. Hej prdel, co se děje? Co tam vzniká? Mně se to asi nelíbí. Co tam je?
Hej, babo! Řekni něco! Proč mi to bereš? A jak si to dovoluješ jako? Co to je? Já mám to halucinace. Hala, testidu. Co to bylo? No tak to ne. No, co jako? Na to je lepší. Ale tak... Hej, babo, co tam kreslíš? Čameček, všechno v pohodě. Okay. Když jsme v tom westernu, tak co tam nakreslí sněhuláka, to bude sranda. Na tu chvíli začal majitel toho koně jako probouzet si zvěd. Chtěl jít na záchod. Asi blinkat. Děkuji, že to ne, na kostýmu to dvě záležit. Co tu je? Stáv uvní. To jsou boj? Se omlouvám, ale přijde dlouhý noj. To fičí. To je? Je někdo kreslí po kravách, vol. Je stará do piče, rychle přijde. Vrátil se zpátky do hospody. A malíř. Volka si dá, ale... Hej, hlavo, co tam vzniká? No já nevím, on po nás kreslí, pojď to spravit. Jsi jak prdel, ne? Sama seš prdel. Já vím, že jsem prdel, co si dělá prdel? Já už ty hobičky nemůžu. Ty vole. Co to je? Sprav to. Počkej. Já nejsem tak ohebnej. To nevidím. Já už kreslím normálně, ani se toho nemusím vidět. Jediná na tom světě líp, ne? Hezky jsi to udělala, prdel, hezky. Já vím, díky, hlavo. Já to kašlu. Už jsem fakt plná. Tam to kryjte. Ondra, ale zas máš na co, čím hnojit, jo. Ty hlavo. Ty brdel. Asi zaspal. No, už zas? Asi jo. No. Je čas opustit oblast. Majitel, začal to zrovna vystrat. Stará umí. Ano, dostal zaspu. No to aspu, takže seš, takže jak buď se rozhodl, že se podívá svýho koně. Kdo mi pokresil koně? Kdo mi pokresil koně? Ty jo. A kam? Co jsi mě udělal? Co to je? Hlava si řekla. Hlava jo. Hlava koně. Počkej, si řekla. On ti řekl. Co? Pes já nevěděl. Počkej, jo, ty chceš. Že je nějak světí zadek. Jo. Podrb mi zadek. Tak já nevím, kam chodí doleva. Se rozhodněte, s kým se mám bavit. Podrb mi zadek. Kde? Zadu? Na druhé straně, ne? Já. No, to by se to nelíbilo. A ještě mi nelíbilo, co je nakreslené. Ondro, pojď si sednout. Pán, zadek. To je hnus. To je hnus. By to mohlo upravit. Počkej. Takhle přece nevypadáme. Máš barvu. Máš barvu. Chceme opravdu mýho koni? Já jsem opravdu lejku. Tak se vystávle. Tak děláme jenhle koně, nehybej si, děláš si se mnou. Děláš si mě prdel? Já jsem prdel, můžu si dělat tebe ze mě.
Počkej, musím dělat pro mýlku. A mě se to očividně nelíbilo. Já vím, že jsi prdě, ale fakt si prdíš. Jako to se má strašně zácpou, ty co si myslíš, že? Sorry, ale... Moc mrkve. Tak jo, já tu mrkve pomoci budu. Jako kůň to nevypadá, ale to mu našeho pochmelo by, když se to zdát mohlo, ne? Podle toho, co to je zaš, tak... To by mě zajímalo, kdo mi nakreslil koně. A je další scénka, aby se to mohlo odnotit. Půlku nebo kreativnější, ale jsem to hrozně zajímavé. Čali! Kentaury! Potřebuje pořádnou úklonu! Dobrý den! Děkujeme za koně, za krávu. Jo, Kentaury! A za to, že jsme vyhráli, už taky předem děkujem! Nechci ho liňovat porotu teda. On je porota, jo?